suchozemští kraby rodu Geocarcoides se posledních 11 měsíců zdržovali v džungli. Dnes se vydávají na 10 kilometrů dlouhou pouť k moři. Armáda obrněných korýšů čítá 100 milionů jedinců. Jejich migrační instinkt spouštějí jarní deště. Šiky krabů však musí překonat pobřežní silnici. Není to sice dálnice, ale krabům tady hrozí nemalé nebezpečí. Pro nic netušící řidiče, kteří narazí na takovou invazi, je to nezapomenutelná zkušenost a proto mnozí okamžitě sahají po kameře. Je jich plná silnice. Ti, kdo přecházející kraby přehlédnou nebo na ně nedbají, za to platí. Místní autoservis opravuje až 100 propíchnutých pneumatik denně. Kraby, jak vidět, nejsou vůbec sentimentální. Mnozí z nich cestou využívají této příležitosti k chutnému zakousnutí. Naštěstí v zájmu přežití krabího rodu většina z těch milionů se bezpečně dostane na druhou stranu. Odtamtud jim v cestě k moři už nic nebrání. Tito suchozemští kraby pocházejí z moře a proto se do něj musí vrátit, aby v něm nakladli vajíčka, ze kterých se vylíhne jejich další generace. Kraby se rojí jen v době rozmnožování. Jiné živočišné druhy však v rojích či hejnech tráví celý život.